si dáme Warcraft 3 kampaň. Dneska kouknu na Warcraft 3 kampaň a už jsem to dlouho nehrál, takže se o to s váma podělím. A zítra dáme mulťák. Takže tak, no lidi. Uvidíme, no. Doufám, že to jde všechno slyšet. A já když tak snížím hlasitost z hry. Ale začneme teda. Když jsem tuhle hrál kdysi poprvé, tak úplně jsem z toho byl paf. Čím začít? Já mám rád klasiku, takže kampaň za lidi. Dobré, dáme si velký útěk, však to je jedna mise, že jo? Nebo, nevím, asi. Čas se nachýlil, syne Durotanů. Výkřiky války je slyšet ve větru. Jizvy minulosti jizdí zemi. Která je znovu sužována vojenským střetem. Povstávají hrdinové, aby vyzvali osud a vedli své bratry do bitvy.
zatímco se armády smrtelníků vrhají slepě do záhuby. Hořící stín se chystá pohltit nás všechny. Musíš shromáždit hordu a vést svůj lid vstříc osudu. Vyhledej mne. Za strašný sen. To nebyl žádný zlý sen, mladý veliteli. To byla předtucha. Následuj mě a já ti odhalím, co skrývá budoucnost. Nechápu, co to všechno mělo znamenat, ale podřídím se. Nejprve vyberte trola. Provedete to tak, že v hlavním okně klepnete na trola levým tlačítkem myši. Díky Korda za sledování. Ono to nešlo slyšet přes tu cutscenu. Ale teď už jde na to a já jsem si odvykl. A ono to je na šipkách, ano. Já jsem zvyklý na VZD. Dá se to tu změnit? Já už nevím, já jsem to dlouho nehrál. Asi ne, no nebudem to řešit. Velitel, jsem tady. Výborně. Určitě se už nemůžete dočkat, až se dostanete dál. Jenže nejprve se musíte naučit, jak od vás troll bude dostávat rozkazy. Tady to přeskočíme. Zkuste trollovi přikázat. Skvěle provedeno. Ovšem tábor orků je ještě hodně daleko. Abyste se dostal k dalšímu praporku? Výborně. Cesta k dalšímu praporku vede přes černou oblast. Všimněte si, jak se černá oblast zmenšuje, když jí troll prochází. Tak se odkrývají dosud neprozkoumaná území. Vyberte trolla a přikažte mu dojít k praporku uprostřed tábora. Doufám, že moje hlava nezakrývá celkový guj hry. Ne, je to přesně na té hranici. Dobrý. Tabu. Loktar, válečníci! Loktar. Vašim službám, veliteli. Nyní, když máte vybrané všechny vojáky, přikažte jim přemístit se k následujícímu praporku. A slávu! Připravte se! Cítím před námi gnoly! Chcete-li přikázat trolovu vojsku, aby porazilo tu mrzkou bytost? Vyberte všechny své vojáky, klepněte na tlačítko zaútočit a pak klepněte na gnola. Byl pouhý průzkumník. Ale kousek dále leží celý tábor gnolů. Dejte vojákům pokyn, aby provedli přesun s útokem na nepřátelský tábor. Provedete to tak, že vyberete všechny vojáky, klepnete na tlačítko útok a pak klepnete levým tlačítkem na zemi uprostřed tábora gnolů. Za kladivo z houby! Lok na rož! Máme další úroveň. Dobrá práce. Všimněte si, že se troll díky zkušenosti získané v boji dostal na další úroveň.
Zkušenost mohou získávat pouze hrdinové. Vždy, když klepnete na tlačítko. No já vždycky ty baráky ničím. Čest a slávu! A na ten mulťák se těším. Vyřídíme to. Dabu. Veliteli, objevili jsme u nedaleké řeky skupinu murloků. Murlokové by mohli být výbornými cíly pro nově získané kouzlo řetězový blesk. Chcete-li nechat trola využít jeho? Některé nestvůry po sobě zanechají pokladní. Tato konkrétní truhlice obsahuje užitečný lektvar many. Všimněte si, že lektvar nyní obsadil jednu pozici v trolovi inventáři dole u středu obrazovky. Lektvar many může být použit k doplnění hrdinovy many, kouzelné energie, která umožní sesílání kouzel, mezi která patří například řetězový blesk. Nadešla jejich poslední hodinka. Tady ten řetězový blesk ani nemusím dávat. Dábu. Zuk, zuk. Vítí vlků oznamuje přicházející noc. Buďte na pozoru, válečníci. Nedopustíte, aby noc ošálila vaše smysly. Dábu. Skvabu. Glochtar. Zuk, zuk. Dábu. Skvabu. Zuk, zuk. Glochtar. Dábu. Ogr. Čeká nás lítý boj, jestli ta příšera nebude spát. Tady já! Zakladivo z houby! Za čest a slávu! Ano. Za čest a slávu! Dabu. Já ani nevím, co toho mám říkat, protože prostě si toho užívám. Ano. Dabu. Dabolem. Buďte opatrní, bratři. Tyhle bytosti v noci neusínají. Pane? Duchové jsou neklidní. Lok na roš! Ano. Výborně. Troll našel kouzelný prsten. Chcete-li zjistit, jak funguje, vyberte trola a ukažte myší na ikonu prstenu v jeho inventáři. Ano. Ha, takže plus 4%, no. Vyřídíme to. Váš čas se nachýlil. Lok na roš. Dabu. Za čest a slávu. Dabu. Ano. Za čest a slávu. Ano. Ano. Lesní trolové. Stále se mi nechce věřit tomu, že kdysi bývali součástí hordy. Lok na roš! Ano? Lok na roš. Prostě musel umřít. Rekar Nogal! Tohle nikdo nepřežije. Velmi dobře. Tato truhlice obsahovala kouzelnou knihu, kterou může troll použít a získat z ní trvalý prospěch. Chcete-li zjistit, jak funguje, vyberte trola a ukažte myší na knihu v jeho inventáři. Inventáři? Není.
za čest. To se připsalo automaticky, takže. Za čest a slávu. Ano. Vyřídíme to. Dabu. Buď vítán, synu Durotanův. Věděl jsem, že si ke mně najdeš cestu. To jsi byl ty, koho jsem viděl ve snu. Kdo jsi? A odkud mě znáš? O tobě a tvém lidu toho vím mnohé, mladý veliteli. Kdo však jsem, to je nyní nepodstatné. Důležité ale je, že musíš shromáždit svůj lid a okamžitě opustit toto pobřeží. Opustit? Co to má všechno znamenat, člověče? Člověče? Své člověčenství jsem opustil už před dávnými věky. Nyní jsem trochu jiný. Měl bys vědět, že jsem uzřel budoucnost a v ní jsem zahlédl obrovský hořící stín, který se chystá pohltit tento svět. Ty jej ale cítíš také, že? Démoni se vracejí. Ano. A proti nim budete mít šanci jedině, pokud zavedeš svůj lid za moře. Do vzdálené země Kalimdor. Ale jak můžeme my... Na všechny tvé otázky odpovím časem, mladý veliteli. Teď ale shromáždi své bojovníky a připrav se opustit tuto zemi. Brzy mě opět uslyšíš. Nic z toho mi nedává smysl, ale duchové mi vyjevili, že bych mu měl věřit. Už to jsou 3 dny a ten prorok se ani neukázal. Doufám, že jsem neudělal nějakou velkou chybu, když jsem mu uvěřil. Veliteli, rody se shromažďují, jak jste přikázal, ale chvíli jim potrvá, než se k nám dostanou. Pak tedy musíme vybudovat tábor. I hned. Chci, aby mý bojovníci hned, jak dorazí, měli jídlo a náležité ubytování. Ano, veliteli. Bojovníku, jsou nějaké nové zprávy o Gromu Helskrýmovi? Se svým rodem Varsong by tu už měl být. Ne, veliteli. Nějakou dobu jsme už o Helskrýmovi neslyšeli. Zatraceně, Gromé. Kde k čertu vězíš? Já jsem si ještě čiml, že na streamu mám pořád Warzone. Oznamuje, že se ve vašem deníku úkolů objevil nový záznam. Chcete-li se dozvědět bližší podrobnosti, klepněte na tlačítko Úkoly. Aby bylo možné založit základnu a nabit, peóni dokáží těžit zlato ve zlatých dolech, takových, jaký je například tento. Chcete-li začít těžit zlato, vyberte peóna a klepněte pravým tlačítkem na zlatém dole. Ano. Já vlastně tady dostanu ty 3 peony ještě. Jakmile peon dostane rozkaz těžit zlato, automaticky začne putovat sem a tam mezi zlatým dolem a nejbližším velkým sálem. Tady je několik dalších peonů. Zvyšte rychlost těžby. Množství zlata, kterým v současnosti disponujete, se zobrazuje v pravé horní části obrazovky. Když se peoni vrátí do velkého sálu s nákladem zlata, jeho zásoba vzroste. Právě jste nastavil schromaždiště budovy. Jakmile jednotka dokončí v této budově svůj výcvik, automaticky se přesune na místo schromaždiště. Chcete-li umístit schromaždiště, vyberte některou, která slouží k výcviku jednotek, a klepněte pravým tlačítkem na zemi, kde chcete, aby se schromaždiště nacházelo. Jeden čeká, takže... Takže to ne, no. To už je špatně. Výcvik jednotky chvíli trvá.
Když máte vybraný velký sál, můžete jeho postup sledovat na ukazateli uprostřed spodní části obrazovky. Ukazatel zachycuje dobu, jaká zbývá do okamžiku, než se jednotka objeví na hrací ploše. Můžu se do toho pustit. Skvělá práce. Jenže aby bylo možné udržet Noru, válečný mlýn. Musíte postavit další doupata orků. Doupata poskytují potraviny, které potřebujete pro výcvik dalších vojáků. Dobře umístěné válečné mlýny mohou zvýšit účinnost, s jakou se těží dřevo. Zkuste přikázat peónovi postavit válečný mlýn nedaleko od místa, kde vaši peóni právě kácejí stromy. Tady se nedá stavět. Krásná zpráva. Pokusíme se nejít na malou údržbu, ať máme pořád velký příjem. Mám to hotové. Jaké štěstí. Vyřídíme to. A, mám to nějak tmavé. A, protože to mám tmavé, že jo? Dabu. Mám to hotové. Potřebujeme víc dřeva. Nevím právě teďka, kolik ten žump stál, jakože, já vím, že orkové mají drahé jednotky, a... Mám to hotové, ano. Hurá do práce. 25 žump, jestli tady stál 240, výborně. 235, no. Když kasárna stojí, můžete zahájit výcvik. Pokračujte ve výcviku žumpů, dokud nedostanete nabídku úkolu. Výzkum byl dokončen. Za hordu život položím. Lokregar Nogal. Za hordu život položím. Já tady vždycky hrál za nemrtvé. Za hordu život položí. Výzkum byl dokončen. Vyřídíme to. Ano. Dabu.
za hordu život položím. Za čest a slávu. Za čest a slávu. Škoda, že jsem nestihl noc. Duchové jsou neklidní. Ano. Dabu. Ano. Za hordu život polo. Za čest a slávu. Ano. Velitel jsem tady já. Vaši orkové porušují spojenecký výnos o internaci. Držíme v zajetí jednoho z vašich velitelů. Když se bez prodlení vzdáte, ušetříme vaše životy. Veliteli, oni tvrdí, že zajali jednoho z našich vůdců. Možná by to mohl být Grom. Doufám, že ne. Ale jestli zajali Helskrýma, budou toho hořce litovat. Loktar Ogar, do boje válečníci! Musíme lidi odrazit! Jo, když jsem tu... Naše město je napadeno! A chci si to tu projít. Ano. Za čest a slávu! Ale nikdo nepřežije. Naše město je napadeno. Váš čas se nachýlil. Dabu. Lok na rož. Přejete si? Naše město je napadeno. Jasná zpráva. Ano, propadení lidé byli zničeni. Přesuňte trola a zbytek vojáků přes most a najděte Groma. Nogal. Já si nebudu stavit víc, no tak to. Uděláme to tutoriálově. Během bojů byla jedna z vašich staveb poškozena. Ano. Za čest a slávu. Dabu. Za čest a slávu. Za čest a slávu. Se zdá, že tady se dalo někam někam prosekat. Tabu. Pro věci. Ano. Za čest a slávu. Dabu. Ano. Za čest a slávu. Ano. Ano. Vždycky fascinovaly ty modely. Za kladivo z houby. Za čest a slávu. Dabu. Za čest a slávu. Dabu. Ano. Dabu. Za čest a slávu. Tohle nikdo nepřežije. Dabu. Za kladivo z houby. Lokregar Nogal. Si pamatuju, tak v těch bednách už vždycky mohlo něco být. Narož. Tohle nikdo nepřežije. Za čest a slávu. Ale teď to nic není. Přejete si? Lokregar Nogal. Ano. Za čest
a slávu! Dabu! Ano! Pane? Tohle jsou nekdy. Na hordu život polož! Vyřídíme to! Přejete si? Lokregar Nogal! Ano? Velitel jsem tady já! Lok Narož! Dabu! Vyřídíme to! Tohle nikdo nepřežije! Za čest a slávu! Ano. Dabu. Za čest a slávu. Za kladivo z houby. Tohle nikdo. Dabu. Strelit na Citrel 2. Jak mohu být nápomocný? Vyřídíme to. Za hordu! Velitel jsem tady já! Vyřídíme to. Lokregar Nogal! Jak mohu být nápomocný? Velitel jsem tady já! Za kladivo z houby! Lok Narož! Lokregar Nogal! Kouzelníci jsou neklidní. Když ovládáte současně několik kouzelníků, je často potřeba mezi nimi přepínat a sesílat jejich kouzla. Pomocí rozhraní podskupiny to můžete provést, aniž byste je musel vybírat jednoho druhého. Všimněte si, že právě vybrané jednotky jsou zachyceny malými portréty dole uprostřed obrazovky. Jeden z těchto portrétů je zvýrazněn žlutě. To znamená, že toto je právě aktivní podskupina. Mezi podskupinami můžete přepínat stiskem klávesy Tab nebo levým klepnutím na některém z nezvýrazněných portrétů. Tak aktivujete novou podskupinu, jejíž kouzla se objeví na kartě rozkazu. A slávu! Dabu! Jak mohu být nápomocen? Lokregar Nogal! Za čest a slávu! Ano. Dabu! Ano? Myslíte, že tady něco byl, když se to vysekalo. Duchové jsou neklidní. Ano, náčelníku. Vyřídíme to. Veliteli, zjistili jsme, kde drží Groma, ale oblast mají chráněnou opevněnými strážními věžemi. Pak je potřeba je zničit. Hellsklima musíme osvobodit. Mám to hotové. Velitel jsem tady já. Teď. Vyřídíme to. Ano, náčelníku. Lokregar Nogal. Váš čas se nachýlil. Ve přepadení. Mám to hotové. Uvidíš, se mě se zapřece. Ano, náčelníku. Mazaný záměr. Tadá. Grome.
Jsi v pořádku? Je mi fajn, bratříčku. Naštěstí zranili jen moji pýchu. To je dobře, protože právě jsme na odchodu. Navždy opouštíme zemi lidí. Konečně. Pojďte za mnou, mám nápad. Mohli bychom vyplout v lidských lodích. Výborně. Musíme jen počkat na zbytek. Celá horda je pohromadě, veliteli. Čekáme na váš rozkaz. Neotálej tedy, trole. Pluj na západ k zemi Kalimdor. Tam najdeš svůj osud. Tam tvůj lid čeká spása. No, máme to teda hotové. Mám to hotovo. A zítra se buď podíváme na pohromu Lordaeronu, a nebo si dáme muťák, pokud by někdo z vás chtěl. Stačí napsat. A nebo když se podíváte na můj Twitch, tak tam je odkaz přímo na náš Discord, kde můžete si s tam přijít pokecat a zahrát. Takže já se s váma teda pro dnešek loučím a ahoj.